Moji milí, přeji všem krásný den. Tak je vám takový vedro? Dneska si prohlídeme časopis, jmenuje se Štriktuch. Jsou tam krásný takový šály, šátky a podobné doplňky. Tak, jdem na to. Ještě jednou ta hlavní stránka. Ať víte, na co se máte těšit. Hned první šátek je teda fakt moc hezký. A má takový ty podzimní barvy už. Samozřejmě jsou tam ke všemu návody. Je tam 50 kousků. Tak si myslím, že docela dost. Tady má paní takový hezký zelený šál. Ukrajkou. Si budete slyšet psa, tak kňoura, protože dcera šla nakoupit. Tak se za něj omlouvám. Tohle je taky úžasný šál, šátek. Nebo šál, to je spíš šál. Hezky vystřídaný vzory, krásně sladěný barvy, pak je pěkný. Nejsou to teda přesně moje barvy, ale líbí se mi. Tohle je takové mini pončo. Taky zajímavý detail, ta střední část je vlastně úplně odlišná nejen barvou, ale je tam úplně jiný vzor a vypadá to moc hezky dohromady. Určitě tam i příjemný nanošení. No, tady máme další kousek. Taky zase dvě barvy dohromady a vypadá to moc hezky. Dvě barvy, dva vzory, vypadá to fakt pěkně. Tak, co to máme dál? Zase takový malý pončo a zase trošku jiný vzory. Teď na podzim je to úplně praktický doplněk šatníku, protože ještě není taková zima, aby se museli si oblíknout pořádný svetr, ale už je chladnic po ránu, třeba když jdeme do práce. A takovýhle kousky garderoby nám v tom pomůžou, aby nám nebyla zima. Zachumláme se do toho a je nám teploučko. Pak je to nádherný velký šál. Vzorek není nijak moc složitý a vypadá to strašně pěkně. Je moc hezký barvy zase dohromady. Pak jsou tam pěkný elegantní kousky. Tak, co máme dál, se podíváme. Tady máme šátek s volánkem, sepnutý sponou, to taky vypadá moc hezky. Zase krásné barvičky, světlá s tmavou, sladěný hezky. Dva druhy vzorečku, jemný ažurový vzor s kytičkama a k tomu ten volánek, takový romantický. Určitě by to bylo hezký i z jiných barev, aspoň seženete úplně bez problémů. A je to moc hezký kousek garderoby. Ještě k tomu časopisu koupila jsem ho na český trafice, takže možná, že ho tam taky ještě seženete. Když se tam podíváte, zkuste to. Tak, tady máme zase takový romantický šál krásnej. Tak, tady ho má paní tak, jak se správně nosí. Přes šaty letní, tak je to bezva. Dá se potom nosit místo nákrčníku, takže ho využijete i v zimě. Já právě jak pletu ty svatební šály, teď jsem to musela odložit, protože mi zlobily oči, tak jsem nemohla takové věci dělat. A zase se do toho dám a budeme mít ten návod. A teď už to je v pořádku. Mám nový brýle, tak je to lepší. A prostě je to takový kousek, který nevyužijete jenom v létě přes ramena na šaty, ale i v zimě právě na ten krk. To je prostě věc, kterou budete používat skoro celý rok. To není jenom prostě šál na letní šaty. To si hodně holek myslí, ale to není pravda. Jde to nosit v zimě jako šál kolem krku, že jo? Místo nákrčníku. Tady je další šál krásný, zase sladěný krásně barvičky, různý vzory na něm jsou,
To se teď hodně nosí, že se střídají vzory. Jo, je moc hezký. Tady má slečna na sobě čepici, nákrčník a zase takový to malinký pončo. A vypadá to taky jako ta taková trojka. Moc pěkně. Musím dát dál, abyste to viděli celý. Jo, má to pončo, tady má nákrčník a čepici k tomu. Vypadá to elegantně. Hezký to je. Zase krajkový vzor s trošku jinýma vzorama spojený. Určitě to se vzor opakuje i na čepici a krásně sladěný dohromady. Máte tři krásné doplňky, které si můžete vytvořit. Samozřejmě nemusí být se stejným vzorem. Ale je to dobrý nápad na to, co můžete tvořit na podzim. Tady je krásný šátek, takovej zbarvený barvou duhy. Ten oživí určitě každý fádní oblečení, co máte takový, co se nosí povinný do práce, jako myslím si, taky takový decentní kostýmky, no tak k tomu můžete vzít takovýhle barevný šátek a hned to oživí. Tady to je takový pončo ze dvou dílů. Něco podobného jsem dělala dceři. Jen tady je to krajkový a má to vlastně jakoby šálový límec kolem krku. Spíš takový rolákový, nevím. Tady je zase kombinace několika věcí. Tady paní vykukují náplety. Tady má štoupny. A tady je k tomu ještě šátek. Takže zase taková trojka. Vzájemně se to doplňuje, mohla by k tomu být i čepice a vypadalo by to taky moc hezky. Jo, zase jednoduchý doplňky, který máte vytvořený za chvíli a doplní vám šatník, hlavně barevně. Tenhle šátek je teda fakt úžasný. Ukážu z obou stran. Je takhle ze zadu, no a tady ze předu. No, vypadá moc hezky, že jo. No. Tady máme různé způsoby nošení takových těch dlouhých šálů, jak se dají použít jako kapuca. No a tady máme. Dál tu máme šátek, čepici a tašku. Ta taška je taky moc pěkná. Jo, zase různý přízes kombinovaný, různý vzorky a vypadá to moc hezky. Výrazná červená, to doplní takový ty béžový, šedý, černý věci úplně v pohodě. No. Tak. Nechcete ji otočit. Tady je další pončo ve tvaru šátku. Je vepředu má cíp a vzadu má cíp. A zase to má kolem krku taky něco jako nákrčník. No, takový jednoduchý pončo. Fakt je to jenom hladce. Ten střed je vlastně jenom zavíraný oko a nahazovaný, aby tam byly dírky. Není to nic složitýho a třásničky jsou letos teda úplně frčej, jsou in. Něco hezkýho na podzim. Tady ten šátek je teda krásný, ten se mi strašně líbí. To je můj favorit. Krásně sladěný barvy. Hezký, výrazný, přitom jednoduchý, vypadá to moc hezky a moc se mi to líbí. Tohle je můj favorit. Tady vlastně, jak to má přehozený a tady jak vypadá, když ho máte přes ramena. Má dlouhý cípy, takže by šel třeba i zavázat dozadu. Tady máme
pončo. Ale zase, není ten střih nijak složitý. A je to pletený teda určitě s krácenýma řadama. Takže to dělá ty vlnky, no. No, to není zase tak složitý. Když se to člověk jednou naučí, tak pak je to v pohodě. A není to složitý se to naučit. Je na to spoustu videí na zkrácený řady. I v češtině. Holky to hodně natočily. Takže pohledejte, najděte si v češtině zkrácený řady. Většinou holky pletou ty německý, já mám radši ty japonský. Ty se mi dělají líp. To ono, to je vozvyk. To fakt je vozvyk. No. Tady máme zase takový velký šál, do kterého se taky můžete celá za to zamotat. Krásně být zachumlaná. No. To se mi píšou lidi zrovna, když já tady vyprávím vám. Tohle se mi taky strašně líbí, to je další můj favorit. To je vlastně něco jako pončo. A ten střih je hrozně jednoduchý. To jsou vlastně obdélníky. Jo. Akorát, že to je tady provázený šňůrkou. No, vypadá to fakt moc pěkně. Co takového bych se taky chtěla udělat. No, tady krásný šál s tím mým oblíbeným vzorečkem, který je teď letos in. Vidíte ho tam. To mám moc ráda. Tu krajku mám moc ráda, tu hrozně ráda pletu už spoustu let. Dělala jsem to dětem na jejich svetříky. Prostě. No, je to starý vzoreček, ale teď je prostě oprášený a všichni ho pletou. To je moc hezký. Jen hodně všichni pletou, že jo. Co máme dalšího? No, tady je takový krásný modrý šátek a ten je pletený nepravidelně vlastně těma zoubkama. Něco podobný jako dračí šátek, ale není to přesně stejný střih. Tohle je takový víc nepravidelný a vypadá to taky moc hezky. A v té modrý té zase sladěný barvy krásně. Používají se tam teda opět zkrácený řady při tom pletení, protože jak se prostřídávají ty barvy a vlastně se mění i ty zoubky, tak se tam přidává, obírá a plete se různý počet řád, takže to je trošku složitější, ale není to tak hrozný. Ale moc hezký. Tady ten se mi tak líbí, sice taky nejsou to moje barvy, ale mám ráda kombinaci hnědý a modrý. Ta se mi teda moc líbí. Jo, taky by se mi líbil, ale tam nejsou to přesně moje barvy. Já třeba hnědou, oranžovou a takovýhle barvy moc nemusím. Ale tahle kombinace fakt je in. Letos se hodně nosí a líbí se mi to. Holky, napište mi pak zase komentáře, co se vám z toho líbilo. Můžete si to zastavit, vrátit, posunout, abyste si prohlídli ten určitý model, který se vám líbil. Pustit si to pomalejc, všechno jde. Tady je zase taška a k tomu šál. Je zase doplněný barevně k jednobarevnému kabátu. Opět to oživí ten kabát, vypadá daleko líp. A ten šál je taky krásný. Je na něm taky takový drobný vzorek. A taška je taky moc povedená. No, tady máme reklamu. Vidět nepotřebujem. Tady máme zase šátek a zase s třásněma. Ten byl na titulní stránce. Prostě ty třásně frčej. Hodně frčej, no. A mně se to líbí. My jsme to kdysi právě taky nosívali a vlastně je to moda z našeho mládí a pro nás je to takový nostalgický. Tady je zase další šál. Zase nemoc složitý vzorek. Vystřídaný barvičky, krásně barevně sladěný. Je to takový jemňoučký, vypadá to moc hezky.
Tady máme zase další pončo. Tentokrát vypletaný. Je tam aranský vzor. Pak tam je hladce obrace vzoreček. Jsou tam pruhy. A je tam vypletání. Taky zase opět barvy krásně sladěný. Vypadá to elegantně. A není to nijak křiklavý. V pohodě se teda nosit. Spousta inspirace na vlastně oblečení teď na podzim. Tady máme další šál. Zase pro milovnice takových těch tlumenějších podzimních tónů. Hnědé, zelené, světlunce, hnědé takové té kapučínové. To má třeba moje kamarádka Zdenka, má takovéhle barvy ráda. Ti by se ten šál určitě líbil. Zase další šátek, který se mi moc líbí. Vystřídané barvičky, různý materiály, jo, prostě to. A přitom to není nic složitýho. Úplně jednoduchý šátek a vypadá to moc hezky. Zase ten jednobarevný kabát to úplně rozsvítí. Krásný doplněk, krásný. Víte, že šátky se dají nosit na různý způsoby, takže se to dá, když si ho každý den motáte jinak, tak máte po každý jiný vlastně doplněk, že jo. Tady je takový barevnější, to já moc nemusím, ale proč ne, že jo. A nevím, jestli jsou tam, jo, jsou tam i návleky, návod na návleky. Nejen to, nejen ten šál, šátek. Je takový ten asymetrický, jak je rovnej a pak takhle jede. No tady je obří šátek, ten je teda úplně velikánský. To je takovej doma na zachumlání, když vám je zima, tak se do něj celý zababušíte a vám teploučko. Třeba u telky, když pletete. Takový šátky já tady nepletu, já mám radši takový ty menší. Takový, ne menší, úplně ty malý taky ne, ale takový ty střední. Tady má slečna krásnou kabelku. Nádherný pončo, tohle se mi líbí asi nejvíc z celého časopisu. Zase vypletaný vzor, je tam zase dvě barvy, ta jedna přechází vlastně to barevný klubičko nejspíš a přechází to z jedné barvy do druhé. No a to vyplejtání je jednobarevný. Vypadá to teda moc hezky. No ty moje hlasivky zase. Tak, co tam je dál? Tak jeden kousek hezčí než druhý. Tady je takovej asi ažurovej šál, vypadá taky moc pěkně. Ta pomerančová je taková příjemná barva, hodně ji mají lidi rádi. A vypadá dobře, zase má na sobě jednobarevný bílý oblečení, oživený korálema a k tomu má ten šál a vypadá to úžasně. Že jo? Tady ten šátek je takový zajímavý, trošku ve stylu Stevena Westa, ale taky je moc pěkný. Kdo má rád takový ty extravagantnější věci, tak pro ně je toto, pro ně je toto pravý. No, já teda nejsem milovník, ale není špatný ten šátek, líbí se mi. Sice bych si ho nepletla, ale líbí se mi. Tady je takový obří zase šátek, už skoro jako pončo, ale je krajkovej a je pletenej ze 100% merina, kdy je 1400 metrů na 100 gramů, takže to je úplně slabolilinký, to je niť. A je na to spotřeba 340
co to je tohleto? Ne, to je na okraje. Jak je spotřeba? No těch 100 gramů jenom, no jasně, 1400 metrů. No fakt je to ale úžasný. Pěte se to na čem? Můžu najít tyhle. Tady, na 3,5. No, ale úplně z nich pletete. Mně stačilo to tahity, to jsem pletla na 3,5. To je taky slaboučky, to je jak sněhurka třeba slabý. Jako plete se z toho docela dobře, ale nejsem zvyklá plíst z takových úplně slaboulinkých přízí. Přeci jenom pletu většinou z těch silnějších, minimálně od těch 3,5 vejš. A to tahity se klidně mohlo plíst na 2,5, protože to je fakt slabý. Ale na šátek je to lepší na větší, že jo? Další oranžový kousek. Má to v červeném oblečení. Zase to vypadá moc hezky. Určitě by to bylo hezký doplnit to zase korálema. Moderní jsou teďka náramky, různý háčkovaný, pletený. To by bylo taky hezký. A i ty střapce jsou teď in. Ty jsou taky na těch šátkách moc hezký. No, tady je takový klasický šátek. Zase vystřídaný dva vzory. No a ten střih je takový klasický, no, takový decentnější šátek. Tady krásný modrý šál. Ještě ukážu krásně, tam jsou nopky. Zase různý vzory vystřídaný, jednobarevný. A taky vypadá moc hezky. Opět by šel nosit kolem krku místo nákrčníku. Nejenom jako šál přes ramena. To je další obří šátek. No, ten je pletený z čeho? Z alpaky. Kombinovaná s polyamidem a s vlnou. A je 199 metrů na 25 gramů. Takže je to taky hodně slabá příze. Pletli to na 3,5. No, vypadá to hezky, ale já už se s tím nedělala. To by trvalo strašně dlouho. A to mi vadí, když to trvá hodně dlouho. Tady je krásný šátek, koukejte. Zase krásně barvičky sladěný. Nejspíš je to z duhovýho klubka, vypadá to moc hezky. Duhový klubko si každý může vybrat podle sebe, podle preference svých barev. Spousta holek je dělá, takže je z čeho vybírat. No. Jsme na konci. Tak doufám, že se vám to prohlížení líbilo. A že jste si to užili jako já. Je tam teda opravdu strašně moc pěkných věcí. Já se chystám, že si nějaký šátek udělám. Já už jsem ho dvakrát začala, pak jsem to vypadala, protože mi to nelíbilo tak, jak to bylo. Pořád přemýšlím, jak si ho udělat a co tam udělat. Mám teda materiál, z kterého udělám, to určitě. To mám takovou krásnou světlou fialovou. Možná jsem vám ten můj šátek už ukazovala, ale vypárala jsem to. Protože to není úplně tak, jak bych sem si přála, tak to musím dělat trošku jinak. Chci udělat dlouhý cíp i dlouhý... No, ty cípy po stranách, aby se dal krásně přes ramena a dal se třeba zavázat vzadu. Abych fakt měla schovanou páteř hezky, teploučku a ramena. To potřebuju. A nebo si z toho možná udělám zase další pončo, jako jsem si dělala v Kalus Ivkou. Takový to mini pončo, takový ten přelos přes ramena. Něco. Takový šál, akorát, že se sepne, že jo. No, nebo něco podobně jako ty mini ponča, co tam byly. Jsou právě taky moc hezký. A mně se to líbí, když se to dá sepnout víc, než když je to jenom, že se to člověk přehodí. No, já říkám babičky, nebo naše prababičky, že jo, babičky už ne, ale naše prababičky si takový kabátky pletly. Je to vidět v těch různých filmech, i jsem o tom hodně četla, já tu módu do minulých mám moc ráda. Zase vám přečtu něco z té knížky, už tam mám nachystané nějaké články a prostě to je, já se o to nemůžu odtrhnout, prostě mě to strašně baví. A moc ráda vám to zprostředkuju taky.
Ty babičky, nebo naše prababičky, ty si právě pletly takový ranní kabátky, když staly, měli vlastně to negliže, tak si přesto vzali ten kabátek, kde měli schovaná ramena, byl na záda, aby jim bylo teplo. Psali třeba dopisy ráno, pak se to odesílalo, že jo. Samozřejmě ne služky, že jo, to asi ne. Ale myslím, taková ta střední třída, vlastně takhle žili, že jo. Ráno jim přinesli snídaní, oni se si napsali ty dopisy, vyřídili pozvánky, co byly někam pozvaný, napsali pozvánky, když chtěli někoho pozvat. No a to dělali právě v negliže a přesto měli ten kabátek, pletený nebo háčkovaný. Byl to takový běžný doplněk garderoby. Dneska už se to nenosí, že jo. Ale já jo. Mně se to líbí a je to i hrozně praktický. Protože tady sedím u počítače. A teď je vedro, že jo, to dneska nemyslím, ale potom na podzim a v zimě je někdy hodně zima. A my moc netopíme, protože my to teplo nemáme moc rádi s dcerou. Takže moc netopíme, no ale na nohy si dám teplý pletený ponožky, že jo. No a přes ty ramena si musím něco přehodit a přes ty záda, aby bylo teplo. Jinak mi zima není, ale jenom prostě takový, abych se trošku ohřála, jenom málo. Tak takový doplňky jsou pro mě úplně super. A opravdu si určitě ještě nějaký udělám. Mně se to i strašně líbí. Prostě je to takovej, nevím, jak to říct, prostě takový romantický je to i. A takový vintage. A přitom je to praktický. No asi pro moderní ženu, která, nevím, pracuje bůh ví kde, tak asi ne, že jo. Ale já jsem doma, pracuji z domova, takže pro mě jo. Napsaní na počítači a štrikování, klidně něco takového na sobě můžu mít. Tak se budu těšit zase příště. Časopis, který je úplně super, ještě vám ukážu jednou tu přední stranu. Je to vlastně pletací nápady, by se to asi přeložilo zhruba. Jo, jsou to. Fakt je to moc hezký. Nevím teda, kolik to stálo, já se podívám, jestli to tady bude v češtině. 216 korun v češtině. Ale je to 100 stran a je tam 55 designů, takže myslím si, že ta cena je adekvátní. Spíš je to levný na to, že kolik tam máte náborů, že jo. A určitě si tam nevyberete třeba jenom jeden, ale víc jako já, mi se jich tam fakt líbí víc. Jako nebudu to dělat podle toho, to je jasný, že ne. Ale bude to pro mě inspirací. Pro mě ty časopisy jsou velká inspirace. Já hrozně miluju v tom listovat. Samozřejmě koukám na Pinterest a na Ravelry a různě na jiné stránky, ale časopis v ruce, kterým můžu listovat, je pro mě o 1000% lepší. Prostě je to takový příjemnější, než čumě do obrazovky. Jo. Napište mi, jak to máte vy, jestli si taky rádi kupujete časopisy a jestli třeba podle nich pletete nebo háčkujete. Jestli ty návody využíváte vysloveně, že přesně podle toho děláte něco. Já teda ne, ale beru si tam inspiraci. Jo, líbí se mi tam třeba barevná kombinace, tak taky zkombinuju něco, ale upletu úplně něco jiného třeba. Nebo se mi líbí vzory, tak použiju ty vzory, ale zase udělám to úplně z jiných barev, že jo. Jo, takhle já se inspiruju, abyste věděli, proč si kupuju ty časopisy. Kupuju si samozřejmě, abych měla nějaký nový, těch starých moc nemám právě, ale když jsme prohlíželi třeba nějaký starší časopis, tak víte, že ta moda se tak vrací, že prostě jedno, jak je ten časopis starý, klidně se to dá použít i dneska, že opravdu se moda vrací a v podstatě se nosí cokoliv. Tak vám přeju moc příjemný den, ještě si užívejte léto. Už je poslední víkend, kdy jsou děti doma, už budou chodit do školy, takže jim to strašně uteklo, ty prázdniny. Je to teda hrozný, jak to ten čas letí, už budeme plíst podzimní věci, chystáme se už pomalu na Vánoce a ten rok prostě letí neskutečně rychle. Čas je sice relativní pojem, že jo, ale někomu utíká ten čas rychle a někomu strašně pomalu. Je to podle toho, jak si ten čas umí naplnit.
Pokud někdo se nudí, tak mu ten čas utíká pomalu. Ale pokud někdo tvoří, jako my třeba, tak nám ten čas letí. Je to tak, holky, že jo? Tak se mi všichni opatrujte a budu se těšit u čtení s babičkou Míšou. Tak ahoj!